očíček, kdyby mohla, tak za mnou přijde, ještě mi tak pohladí ty moje nakolované vlasy, co? Pojďte to udělat a všichni vidí, že jsem šikovnej. Že jo? Závidíš, co ty, skupino? Tady mi balíš tam ty instruktorky a já jsem tady zbalil rovnou paní vedoucí. Ale já se nechám Sabinku, ty zůstaň paní vedoucí. Já jsem vždycky na ty vyšší funkce. Takže mažoretky už jsou připraveny. Já jsem dokonce viděl, že tam u někoho došlo k nějakému menšímu úrazu. My jsme tam vázali tlakovým obvazem něco. Je to ta největší slečna. Podívejte se na ní. I přesto, že má ofačovanou nohu, tak bude vystupovat. Mažoretky a její choreografie. Ano, zasloužený potlesk, to není všechno, protože mažoretky se opět postaví na další pózu, aby mohli se svou